videa, doufám, že mě tady bude docela nějak aspoň trošku slyšet. Valimo v dodávce a to není úplně nejpotíší auto takhle vevnitř, když je prázdná a sklepe se zrovnou bouda. Ale je to tady. Den D, máme 6 hodin ráno, já už jsem na cestě. Vyjížděl jsem chvilku před čestou a mažu k Liborovi, tam naberu Libora a ještě nějaký cajky a frčíme do Liberce na brzdu. Ať víte, že nekecám, v zrcátku za mnou podvál na podválu 90 a jdem to vyzkoušet. Mám k tomu pár připomínek. První připomínka je taková, že už jsme to říkali asi v předchozím videu, jak to bude probíhat ta brzda, ale to nevadí. Řekneme to znova, opakování matka moudrosti. Děkuji, Bystro Štěpán, který vlastně se spolu podílí na financování dnešního brždění, takže díky moc. A pak další věci jsou takový, že až pojedeme dneska z brzdy, tak to nebude žádný asi extra zázračný výkon. Stále předpokládám to, že se bude ladit něco jakoby bezpečného, abychom ten motor mohli ještě nějak jako zajet. I když jako zajetej už bude, ale zajet jako nemu dát vám hnedka jakoby hroznou bídu. Jinak co se týče zajíždění, tak motor už vrčel na dílně, proběhlo jedno zahřátí, potom se kontroloval dotažení hlavy, netěsnosti a tyhle ty bejkárny. Takže to máme za sebou a dneska se vlastně ještě bude dozajíždět na brzdě, kdy vlastně s nějakým postupným přidáváním výkonu, tlaku a odporu se ještě dozajede. Já jsem to řešil vše možně, co a jak, kde, jak zajíždět. Každý zajíždí malinko jinak. Hlavní rozdíl je v tom, že tenhle motor oproti sériovým, tak ty závodní mají úplně jinak nastavený vůle. Takže říká se jako taková pomůcka, že de facto na těchto motorech se zajíždějí jenom kroužky, že na šálách a ložiskách jsou dostatečný velký vůle, jo. Samozřejmě není to takový, že by to tam vaklalo a že by se to zajet nemuselo, ale prostě není to jako osoba, který by se měl zajíždět prostě, já nevím, 3000 km a podobně. Jo, takže zajedem to dneska na brzdě a třeba pojedem domů a budem mít 350 koní. Nevím, vůbec netuším, kolik je ta safety zóna, kterou Libor bude chtít naladit. V každém případě já bych po nalazení, vlastně to máme cirka 3 týdny, tak za 3 týdny bych chtěl jet na penzijskou babu, což jsou vlastně sranda mačový závody, takže tam bych chtěl jet s tímhletím asi safety výkonem. A jako další závody v pořadí, který bych chtěl jet, tak v září CDSO. A myslím si, že před tím CDSem se na tu brzdu otočíme ještě jednou a nalaďme nějaký zvěrstvo, že už to bude snad všechno sedět a bude to dobrý. Tak jo, takže já se vozu asi z Liberce, cestou už není co moc co natáčet. Zas budu mávat vám všem, který nás cestou budete poznávat, troubit a mávat jako každou cestu, co si vždycky s Liborem užíváme. A jdem na to. No. Ještě vlastně jedna připomínka. Jak už vím, že u tohohle auta se všechno daří až na druhý a další pokus, tak jenom vlastně očekávám, co se dneska na té brzdě posere, co v tom zaklepe, co v tom zamlátí. Předem říkám, že jestli ten motor lehne, tak jsem tak na 2 roky dojezdil minimálně, protože teď jsou přednosti někde úplně jinde, takže když to lehne, tak ani nebudu brát do ruky nářadí a jenom cestou zpátky někde koupím plachtu, která na to auto bude pasovat. Tak jo, tak jedem. Tak jsme zdárně dorazili celou soupravou, spritáček maká. Jsme v Liberci u Karla Bourovýho, to všichni znáte, sem jezdí lidi převážná většina. Takže tamhle za těma vratama jsou válce, budeme schodit dolů a jdem to tejrat, no. Sešli jsme cestou, že budeme někam k tlaku třeba 1, 2, 1, 3,
odhadovaně někde nějakých třeba 450 koní, jestli to všechno dobře půjde. Tak uvidíme, snad se to podaří. Máme za sebou první štaci, nějakých 260 koní a jednu pružinu ve Westgate, postupně přidáváme tlak, Libor to tady ještě jako zajížděl, kruhy a tak. Teď jsme tomu dali chvilku pauzu, zkontrolovali jsme volej, vodu, všechno. Dobrý, a přidali jsme jednu pružinu do Westgate a budeme to malinko zvednout vejš, ale jak jsem říkal, dneska nebudeme odjíždět s nějakým maximálním výkonem. Naladíme tam něco, aby si to všechno posedalo a vrátíme se sem třeba za měsíc, za dva a doprojedeme to. Takže Libor už začíná být ready, startuje, vrata se zavíraj. Ignition! Kde začít? Jedeme z brzdy domů. Nevezem si žádný koně. Ono v tom zamlátilo. Já nevím. Nevím, co k tomu říct. To už na to jaksi asi nemám úplně náladu, odvahu, touhu, nic. Teď prostě jenom se těším nad tím, jak se těším domů. Že to auto složím. A mám na odpoledne nějaké popotahování na podvále, takže budu jezdit sem a tam, odtáhám ty auta, pak mám něco na dílně na servis, takže tohle nemám ani prostor v dílně, takže to schodím to venku na dvoře. Ještě nemám koupenou tu plachtu, takže to tam normálně nechám na dešti, nevím, to jak dlouho schní laminát, ale ať se to tam třeba schní. Samozřejmě ne, že jo, už jenom ze zvědavosti chcem vědět, co to bylo. Něco prostě zabouchalo v bloku. Díra v něm není, ojnice ven netrčí, ale fakt jako nevím. Takže
s velkou slávou to vypadalo, že už to bude a nejspíš jsme zase někde zpátky na začátku a nebudu teď tady říkat žádný závěry, chci se podívat, co tomu je, co to obnáší a podle toho se rozhodneme, co a jak dál. Takže tak, no, jdu to schodit domů a bude to. Jo, nemám pás, jak to vypnu tu kameru, tak si ho vezmu, ať mi zase nenadáváte, že jezdím bez kšendy. Já jsem teď akorát vyrazil od Libora, tak jsem se odpoutal, protože jsem vykládal Libora s věcma a tak podobně. Takže tolik asi k dnešní brzdě a k té brnině, co mám vzadu na vozejku. Nebaví mě to, fakt mě to nebaví. Úplně nejlepší léta driftování prostě s buď sériovým tím RBčkem ve 36, nebo ještě s tou 2,5, co byla obyčejná bavorácká ve streetu na spálených starých zimákách a byl svatý kdo pokoj. Tohle mi háže klacky pod nohy a já na to nějak přestávám mít náladu. Takže tak. Je to demotivační, omlouvám se, ale to od srdce. Tak se, já si vemu kameru asi na dílnu, až se na to nějak dostane řada a dám to do zblíže, zkusíme to odevřít, tak si k tomu asi řekneme, co se tam ještě stalo, ať to má to video nějaký naučný ráz a pak si řekneme, co s tím dál, nedál. Tak jo, tak zatím ahoj. A máme týden po brzdě. Skoro přesně, včera byl pátek, kdy to bylo přesně týden, co jsme byli na brzdě. Já jsem tady měl nějakou jinou práci na jiných autech, takže tohle to stálo. A včera, když jsem jako ukončil práce na autech pro ostatní, tak jsme to dostali dovnitř. A udělal jsem prvních pár zkušebních testů, co tomu může být. Za prvý nám to ukazovalo, že to nemaže, takže jsem odpojil tadyhle hadici. Já přepnu tu kameru, ať je vidět, kam ukazuju. Už to valí. Jo. Tady jsem odpojil hadici, která vede vlastně rovnou od čidel sem nahoru. Takže do ní jsme foukli kompresorem na budíku, respektive na dashboardu jsem viděl aktuální hodnoty na tlaku, plus zhasnul policajt, takže čidla fungují, takže když ukazují, že auto nemaže, tak opravdu nemaže. Takže, když už ta hadice byla odpojená, tak jsem ještě zatočil motorem, jestli aspoň nějaká kapka oleje se sem dostane. Nejde sem vůbec nic. Takže to vypadá, že auto přestalo mazat. Nevím proč. To se asi dneska dozvíme. A něco se tam fakt jako odehrálo. A odehrálo se tam něco 100%, protože to za prvý bylo slyšet na té brzdě, za druhý během toho měření bylo vidět, jak propadl výkon dolů tomu autu. Že prostě najednou začalo mít na něčem nějaký odpor. A včera jsem vypustil volej a už jsem našel první šponku. Je kovová podle magnetu, takže to bude asi nejspíš nějaká šála, nějaký ložisko. Ale to se dneska všechno dozvíme, protože já to jdu zvednout, sundat nápravnici, sundat vanu a jdu se do toho podívat ze spoda. Jak se podívám ze spoda, tak pak asi nejspíš budeme pokračovat dál, že se bude sundovat čumák, rozvody, řemenice, komplet předek toho motoru, aby jsme se dostali na vojový čerpadlo. Musíme prostě pořešit, proč to přestalo mazat a kde je trouble. Tak jo, takže jdem se na to mrknout, co tomu všechno je a není, ať můžeme sčítat škody a odhadovat, za kolik let to pojede. Tak jdem na to. Klasika, nápravnice dole, abych se dostal na vanu. To je opravdu skvělá věc, že jsme ten motor umístili takhle na nosníky, že se to dá takhle odevřít. Tady je vana, ve který bych se magnetem asi vyřádil. Ta je fakt úplně plná všeho. Na první pohled mě hnedka zaujala klema první ojnice, která je fakt vymalovaná jak jedémkovej nerezovej vejfuk na konci. Takže týhle ojnici bylo kurevsky teplo. Bylo jí teplo, protože takhle vypadá ojniční ložisko zase. A my se vracíme flashbackem přesně rok zpátky, když jsem tohle tahal ze sériových ojnic, až na to, že tentokrát je to první válec a ne druhý.
Takže tady máme 100% jistotu, že je to hvízdlí na první ojnici, která nevím, jestli to přežila, spíš ne, protože ty ložiska se protočily, takže bude oválná. Stejně tak nevím, co na to bude říkat. Klika, jestli to přežila, to si myslím, že taky bude asi v prdeli. A když jsem do toho takhle svítím, tak ještě na třetím válci tady, jestli je to tam vidět, tak tam úplně lezou špony z ložiska na třetím válci. Takže je to zadřený jako svině. Nevím, co s tím teďka? Nemám z toho rezult, jestli jsou ty ojnice všechny špatně, nebo jenom tyhle ty dvě, jestli jsou zachránitelný, myslím si, že ta první 100% ne. Doufám v to, že ojnice jdou schánět i po kusech, ale nevím, co ta klika. To musíme poměřit. A to samozřejmě obnáší nejdřív to, že to musí všechno zven, všechno z auta dolů. A ten motor se bude zase rozebírat. Máme sobotu, nechci nikoho teďka telefonicky otravovat a tak podobně, jenom jsem psal Standovi, který skládal ten motor. Tím nechci jako říct, že třeba za to může nebo něco, myslím, že ten to složil jako správně, ale někde se prostě něco stalo. A chtělo by to prostě rozkopat a podívat se co. Jenomže já už fakt nevím a nechci se v tom moc vrtat já. A hlavně každý motorář ti řekne, že složí po sobě to, co si rozebral. Takže předběžně jsem psal Standovi, počkáme na odpověď. A moje vize je taková, že bych ten motor vykopal ven, rozebral to na blok s hlavou a rozvodama a v takovémhle stádiu to odvez Standovi, aby si ho rozebral von, oměřil tu kliku a řekl mi, jaký jsou následky, jestli prostě máme zase v prdeli kliku, kolik máme v prdeli ojnic a tím, že vlastně on už to takhle rozebere, tak se dostane i na volejový čerpadlo a třeba se dozvíme, že lehlo to nový čerpadlo. Což je klidně možný. No, takže máme zahvízdáno. Jedu domů, seru na to. Máme dneska nějakou oslavu, takže teď to nemá cenu. A když se zítra utrhnu, tak to přijedu zítra aspoň z toho auta vykopat ven, očesat to, zase to vyskládat do bedínek, který už jsem si tady připravil, roztřídil, takže to už máme natrénovaný. Vyskládám motor do bedínek, odlezem ho ke Standovi, se slovy nespěchám, na to je mi to jedno, protože to je, už to nebaví. A uvidíme, co tam najde, no, když to bude fakt jako nějaký fatální, že prostě i ta klika bude v prdeli, tak ani nevím, jestli se do toho budeme ještě letos pouštět. No, to je ta klika, jestli si dobře pamatuju, tak bylo jako něco kolem 30 000, plus zase celníci budou otravovat, ložiska, hojnice za 20 a už to zase lítá, no, takže... Takže tak, no. Takže si myslím, že teďka asi tohleto video ukončíme, tohle byla brzda a její následky. A uvidíme se zase někdy příště. Nejspíš uděláme nějaký short vstup o tom, co teda kluci Bezouškovi, jestli si ten motor vemou na paškál, tak co v něm najdou za fatál a jak to bude probíhat dál. Toť asi vsi jo, zatím. Tak jo. Tak se mějte krásně. Ahoj, čau.